Ahoj, tak já bych vás chtěl přivítat v nové sezóně, všechny naše fanoušky, všechny naše faninky, všechny, kdo fandí Levhartu. Krátce bych chtěl jenom připomenout loňskou sezonu, která byla pro nás asi nesmírně úspěšná, což jsme v začátku ani neočekávali. Skončili jsme na 10. místě a vlastně vypadli jsme v předkole play-off po boji s NH Ostrava. V letošní sezóně budeme chtít určitě na tyto úspěchy navázat, budeme chtít se prezentovat stejným pojetím basketbalu, to znamená rychlým, dynamickým, bojovným. Budeme se snažit, aby diváci na nás prostě chodili. Z toho loňského manšaftu bohužel prostě díky nabídkám a díky pracovní utížení skončilo několik pro nás důležitých hráčů. V první řadě to jsou cizinci, Patrick Pope, to určitě všichni vědí, skončil v Děčíně, my určitě budeme přát, aby se mu dařilo a budeme sledovat bedlivě jeho výkony. Rob Lovery taky vlastně nepokračuje dál v našem oddíle. Dalších hráčů ukončil kariéru Věroslav Sucharda, Kuba Krakovič přestoupil do konkurenčního Ústí nad Labem, Mára Balík, s tím jsme ukončili spolupráci a Filip Sahán odešel na basketbalovou stáž do Španělska. Takže dá se říct, že z tohle pohledu skoro polovina kádru nebo více jak polovina kádru tady není. Museli jsme se pohlídnout po nových hráčích, zkusit vytvořit nový, stejně konkurenčně schopný mančaft v té kolonii. Takže první posily, který bych chtěl představit, jsou Shaw Glovery a John Park. Jsou to americkí hráči, chtěli by nahradit Shaw Glovery typického středního rozehrávače. Je to typ malého středního rozehrávače, velmi rychlého, s dobrou střelbou, s dobrým pohybem po hřišti. John Park je 210 cm vysoký pivot, americký, bílý, který působí zatím pod košem velmi dobře. Rve se, bojuje, doskakuje, přesně to, co tenhle tým by měl potřebovat. Další hráči, kteří doplnili kádr Levhartů, jsou z Plzně hostující Láďa Pecka a Vincent Hanomichl, který by zde měli zkušeně zúročit své dvouleté působení už v Matonce z Loko Plzeň. Kádr taky doplnil Adam Žampak z Děčína, který taky si myslím, že by se měl předvést v dobrém světle. Ze Sparty je zde na hostování Filip Halada, taky je to hráč, který je z Karlových Varů, takže kousek od Chomutova. Určitě dostane šanci a doufám, že taky se porve o ty své minuty na hřišti a bude platným hráčem. Ze stávajících hráčů, co tady zůstali, tak určitě budeme dál sázet na Pavla Staňka, který se po zranění vrací do kádru a bude prostě nedivnou součástí toho družstva, bude dál prostě hrajícím asistentem, kapitánem toho družstva. V současné době by měl být i obrovským tahounem a jeden z mála těch starších hráčů. Dalším hráčem, na který určitě budeme sázet, je Zdeno Hanzlík, který v Chomutově už taky několik let, loni se prezentoval v Matony RBL velmi, velmi dobrým dojmem. Takže doufám, že zase tyhle zkušenosti a tu vyzrálost hráčskou zúročí a bude ještě větší a ještě lepší, platnější hráč. Dále zůstaly tradiční opory, které už jsou v Chomutově několik let, a to je Honza Štěpánek, Martin Jakeš, Martin Bašta a Kuba Kozubík. Asi poslední posilou, která přišla před pár dny, je velmi zkušený hráč na pozici křídla, a to je Pavel Vosák, který působil dříve v USK Prostějovu, Poděbradech, a od toho hráče prostě si také slibujeme strašně, strašně moc a doufám, že prostě s nima zkušenostmi a svou dynamikou a svým přehledem ve hře nám pomůže k tomu, aby jsme zkusili obhájit ty loňské pozice, i když pro tenhle mladý tým dneska už to bude velmi těžké, ale prostě jdeme do toho a budeme bojovat. Takže nová sezona je tady, sledujte naše internetové stránky, sledujte pozvánky našich hráčů na domácí utkání, přijďte do sportovní haly, přijďte nás podpořit, těšíme se na vás a doufám, že vás svými výkony nesklameme.